Dej si masku, to spíš oni se budou bát, až tě uvidí. Ale tam ještě jeden Spiderman, veď? No, dej si ten pláštík přes bundu, stáhni si to hezky, ať máš jenom vidět plášť. Jenom plášť, ještě z druhé strany, ať si pěkně zahalenej. No ty jsi krásný, ukaž Spidermane. No ještě si tam stáhni tu. Ty to nemůžeš nějak najít, veď? No ty jsou krásný, podívej se, a už jedou. No. A přidáme se taky, dáme, půjdeme. Zamáváme jim, zamáváš jim. No to je krásný vodník, podívej. Jdeme. Počkej. A nebo chceš tady za těma? Až za těma, veď. Zamávej, ahoj, ahoj. Ty jsou krásný, veď? No, podívej, a za těma poníčkama půjdem? Tak pojďme za těma poníčkama, pojď, přidáme se k něm, pojď. Tak běž hezky, pojď, já si tě taky natočím, pojď. Tak běž za nima, no, tak běž. Tak pojď. Ty jsou krásný, veď? Mně se nejvíc líbí ten hnědej i tam ten nejvíc líbí. No, no. No, ty jsou krásný, ano. Toho dítě má taky stejný tam. A má tam mašličku, veď? Ale babi vidí na tom mašličkovém koni. No. Ta holčička má taky to zase vojenský. Hele, tady je kaluš, tak pojď. Tak počkej, ještě si tady, ale tamhle jde čert veliký a tady někdo na chůdách, ten má nějaký veliký nohy, veď? Nějak vyrostl. A tamhle jde veliký čert, tak pojď honem. Utečeme mu, honem. Nemáme rádi čerty, veď? Pozor na kaluš. No, jde za námi. Hele, tady máme hnojivo do zahrádky.